No ne, ale tak jakým směrem by, když tak měla být iniciativní, kde by myslíte, že by byla trošku šance? Šance? Trošku. No, teda jako... podle mě vůbec nikde. Já nevím, já si myslím, že třeba jako skákat s padákem nebo jako lítat někde ve vzduchu, to je to. Já nevím, a tak co vy pokládáte jako za adrenalin teda? Co to je jako skočit jako bungee jumping nebo co je adrenalin teda pro tu ženskou? Já nevím, já to tak sleduju taky, jako no. Tak oni to vidíte, oni všechny různě běhají, jezdí na prknech, sjíždějí kopce na všem možným. To jo, no. Jako vlastně je to pořád hodně na rychlém pohybu. Jo. No. Ono, když nahazujete ten prut... Já to dělám tak, že já jim... Co? Když nahazujete ten prut, to musí být švih. To já je vím, taky no, pěkně rychlej pohyb. To trošku děláte tu disciplínu, co dělám já. Já jim říkám takový napínavý historky, ale to vám adrenalin nenahradí. A nebo ten cimrmanovský prvek očekávání a zklamání. A zklamání. A dneska, znáte to, oni jsou zvyklí si měřit tlaky tepy, kvalitu spánku, mm-hmm. I bude jistě brzy něco, kvalita soužití a tak dále. Tak s tím bych nechtěl žít teda. No dobře, ale to jí dneska nemůžete no ne, ani říct. Že bych si lehnul jako někde, jako a ona by mě celou dobu měřila, jako... Ona vás tohle, neměří celou dobu. Ale nechce žít radši na ryby. Ne, ona vás neměří celou dobu, ona vám na konci řekne výsledek rovnou. Ona se podívá za 2 hodiny a ukáže vám graf jenom. Jak se s váma nebavila. Takže jste jí, no, máte kvalitu spánku, si dáte mobil vedle sebe, ráno se podíváte a tam vidíte, jak jste spala. To samý bude na partnerský vztahy. Ona řekne, podívej se, tvůj včerejšek. Bude rovná čára. No, úplný zero. Nula. No, tam bude nula, zero. Řekne, nula. Hele, tvoje karma. No, ale ne, ale tak samozřejmě není každý na takovýhle cvičení a tak dále, ale tak třeba tanec. Ne. No rozhodně ne společenský. A byl byste schopný s ní jet třeba 100 metrů rychle autem? Ale jo. Jo. Jak rychle? Jo, takhle. Kdyby jela sama, tak ať jede rychle, ale když budete řídit vy, tak... Ale 100 metrů to je docela v pohodě, tak jako když by to bylo od nuly, tak do těch 100 metrů to se tak nedostaneme. A vy rád jdete opatrně? No, jezdím opatrně, no. Jo. Jezdím. No, opatrně. Pardon, kolik tak jedete, když jedete? Samozřejmě 130, jo. Ne, no, tak jako přes 100 moc nerad jezdím. Nerad. Někdy se tak jako spěchá do toho divadla, tak to se tam samozřejmě jako musí, ale nemám to moc rád. No. A ta opatrnost, jste opatrný třeba, když je venku hnusný počasí, že se bojíte, jako aby se vám něco nestalo, nebo tak? To jsem většinou v autě. Když je hnusný počasí? No, když jsem venku a je hnusný počasí. Tak si jdete do auta. Tak si sednu do auta, no. Bez ohledu na to, kde to auto je, tak... Sednu si do toho auta a zajedu si s ním do parku, no. Pokud byste si odevřel jakýkoliv auto, byl by to adrenalin. Ale jestli je to vaše auto a musí se pro něj nebo k němu, tak je to takový divný. No ne, tak rozumíte, ta nabídka není, jako není to nic moc, Vojto. A druhá věc je, ono to může mít podobný význam. Tady jsem zkoušel prodat kotka. Myslím si, že to je daleko těžší, než prodat vás. Ale na druhou stranu... Tak vy jste měla nějaký vztahy, ty se nevydařily, no tak dobře, ale já jsem se zaujetím koukal, že vy jste tomu dala určitou péči dokonce, že jste zkoušela takovýto seznámit se přes nějaký inzerát nebo něco. Ano, ano. A proč to nedopadlo? Nebo? No nedopadlo to, protože prostě jsem, za prvý jsem si uvědomila, že asi není pro mě to pravé přijít někam a seznámit se s někým s tím, že už vlastně oba víme. Ne, že se seznamujeme. Je to takový divný, je, jo, no. Že jako no, sedíte tak... proti sobě, povídáte si nějaký věci, jaký je venku počasí a přitom vám jde v hlavě úplně něco jiného, proč tam vlastně jste. A co vám jde v hlavě? Ale tak jako jestli by nám to fungovalo jako v rodině. Teďko a... to je mě tohle hrozně zajímá. Tam přijdu na inzerát, sednu si a teďko... Přijde, tak oni se nabízejí nějak taky, že jo? Ano. A co ten chlap píše, že co? No, mně se totiž jednou stalo, že mi, pak jsem s tím taky proto skončila, že mi napsal jeden pán, že měří 1,180 m, že má 34 nebo 35 let a přišel tam 60-letý pán, který měl 1,50 m. A když jsem mu říkala, proč mi psal tohle a proč mi posílal ty fotky, kde byl opravdu velmi mlad a no, jako byl 35. Hezký. 35, to je mladý, že jo. A on mi napsal, že to jsou jeho fotky. Ale... Akorát dřívěžka, no. Tak on vlastně nelhal, že jo. No a co jste mu řekla?
Neřekla jste mu jako... Řekla jsem mu, že bohužel já by jsem chtěla někoho mladšího, že už vlastně jsem si uvědomila, že něco mám. Jo, že musím běžet. Že musím běžet, no. No, ale, no tak dobře, tak ona tohle asi není ta cesta, člověk to má nechat někdy osudu. Taky jsem si říkala, že možná bude lepší nechat to osudu, ale už to nechávám osudu nějak dlouho teda. Jo. A mohla bych poprosit napít trošku? To víte, že jo. A já mám dokonce speciální limonádu, krauzinádu. Ježiš, děkuju. A víte proč? Ta je totiž zdravá. To děkuju. Je podle mýho receptu. No tak to je ono. A ještě se po ní uvolníte. Ne, tady až doma. Je výborná, děkuju. No to je, to dělám tak, sám. Tak, jsem skončila. Jo, ty zdravotní knihy, zdravotní, tak mám třeba knihu. Vojto, kdybyste nás nerušil, jo. Poslouchejte, to jsou dobrý knížky, doporučuji. Já si nějakou přečtu určitě. Já si tady připadám čím dál menší. No ne, už jenom s ohledem na ty vaše zkušenosti pozoruhodný, že jo. S knihami. No, ale i tyhle ty, ono se to nezdá, ale takový zkušenosti to myslím způsobem moc lidí nemá. Myslím s těma motivačníma literaturama a s tím, jak vy si to tak otevřeně umíte probrat všecko. Čili vy jste si už odvysílala, teď čekáte... Ne, to není, že si jeden den vysíláte a pak nic. To musíte pracovat každý den na tom. Čili vy ráno třeba každý den vstanete a vysíláte? No tak jako i mimo děky, to spíš takový jako, že přání. A můžu u toho samozřejmě i něco dělat, ne, že celý den sedím a vysílám si. To... No taky by to šlo, ale to blbý jako... Jako šlo by to, ale... Existenčně moc... by se to mohlo projevit potom. Mohla bych si vysílat, že chci práci a pak bych ano, ji prošvihla, že no, jo? No, nebo potom vysílat, ať někdo zaplatí činže, že? Ale, no ne, ale čili vy si můžete kdykoliv, když se na to, jak si cítíte, ano. Disponovaná, zavysílá. Ano. A je tam někde podle těch návodů, jak, za jak dlouho by to mělo přijít ta odezva, nebo? V podstatě, jakože by vyloženě bylo tam, že třeba za týden, za 14 dní, to ne, ale v podstatě je tam napsané, že se to vždycky splní. Je tam napsané? Ano. No, a prosím vás, ještě teďko, co vy jste jaksi za tím, že jste tahle, jak jsme tady probírali s Vojtkou. No, taková zkratka. Vojta Kotek, Vojtko. S Vojtkou. No, Vojta Kotek, zkráceně Vojtek. Ale ne, jestli jste tenhle adrenalinový typ, my jsme probírali taková ta sportovní fitness žena, nebo naopak ta hloubavá, co si čte. Kam byste se tak zařadila? No, já si myslím, že si čtu si to, jo, ale hloubavá nějak moc nejsem. A adrenalin rozhodně není moje oblíbená věc. Ne. Já jsem lenoch hroznej. Jo. Já se bojím lítat, já se bojím v podstatě jet metrem, já se bojím jezdit autobusem. To je hromý, že jste přijela sem. Já jsem přijela autem. No. 11 let jsem neřídila, dneska jsem přijela autem, který mám druhý den. No to je o to větší úspěch. To je právě ta práce, že už na tom pracuju, na tom, abych posunovala ty své. A vy se bojíte lítat, pak to se bojí hodně bojím, lidí. No, hodně. Ale proč, jako bude jak živá, nebo jste zažila něco? No, já jsem se, bojím se od jak ti živá, protože mám pocit, že to letadlo, do kterého sednu, tak spadne. To no tak myslím. To máme tak trošku všichni, no. Že zrovna tohle vypadá zrovna od začátku, tohle vypadá jako od dělaný začátku. Napad. Ano. A... Jednou se mi teda podařilo, že jsem do toho letadla vlezla, teda mému příteli tehdejšímu se to podařilo. Že vás tam malinko... Tak předtím byly 2 hodinky v báru, aby jsme to nějak... Jo, jakoby, kuráž. Na kuráž. A zrovna jsme měli tak strašný turbulence, že jsem celou dobu na Malorce pak přemlouvala přítele, aby jsme jeli zpátky autem, což jo. Je trošku nepraktický. To je jako, z Malorky je to i problém. No, ale... A od té doby nic, jo? Ne, od té doby jsem neletěla a už nepoletím. Jak to můžete vědět? No, já to vím, já prostě nepoletím. A přijde nový přítel a nový 2 hodiny v baru. Já a kdyby bylo nejhůř, dáme 3 hodiny v baru. Já se tak strašně bojím, že si myslím, že nepoletím. Ne. A vlak? Jo, to jo, vlak, loď, všechno zvládám, ale jo. Letadlo ne. Nemůžu se odpoutat jako od země. Od země, čili auto taky, jakž tak. Auto je dobrý, to jo. To jo. No, ale tak vy nejste teda na takové nějaké sportování, lítání. Vy jste spíš domácký typ? Jsem spíš domácí typ, ano. A jste taková vařivá? Jako? Ano, ráda vařím, ráda jo. Peču. Myslím, taková, to jak inzerát. No. Hodím se ke starším lidem, nenáročná na žrádlo. A na spotřebu. A na spotřebu, ano. No. Jo, jsem ráda doma. Když mám volno, tak jsem doma a...
spíš věnuju ten čas právě tomu vaření nebo si čtu. A jak se na tom s těma digitálníma věcma, tyhle, ty sociální sítě, zajímá vás to? Moc mě to nezajímá, moc tomu nerozumím, ale samozřejmě teď je taková doba, že si to člověk musí prostě aspoň něco to trošku používat. Naučit, no taky to někdy funguje jako inzerce, že jo? Jo, ano. Jo, jo. Čili tam se taky lidi seznamujou různě. Jo, myslíte zase to seznamování? No třeba na Facebooku se takhle seznamujou. Jo, jo, jo. No a na Facebooku já se neseznamuju, ale mám Facebook samozřejmě. Ale... No a když máte Facebook, tak se možná seznamíte. No možná jo, uvidíme. No, ale teďko, když vy jste herečka, která takhle hraje, jste docela vytížená, tak v tomhle jste... Zaplať pámbu. Jste spokojená, ne? Že ano, jsem moc spokojená. No tak teď jde o to se zbavit. Co takový to sebevzdělávání? Jazyky a tak? To je jedno z mých, jsem už trapná, ale jedno z mých dalších předsevzetí. Jedno z vašich dalších? Ano, že se musím naučit anglicky, protože já jsem naprostý analfabet na řeči. A sice dělám angličtinu už od svých 16 let, ale v podstatě neumím pořádně promluvit. Byla jsem na několika kurzech a když se mi nedávno stalo, že mě zastavili dvě cizinky a ptali se na cestu na Václavský náměstí a ze mě vypadlo, že jsem chtěla říct, že musí jít přes Vodičkovou. Vodičkovou, no. Tak jsem řekla, že we must go Small Water Street. Jsem si uvědomila, že opravdu s tím musím začít něco dělat. Small Water Street. Vodičková. No to je dobrý, to je jako doslovný překlad. Jsem přepřiložila. Malá vodička ulice, no. Tak jsem říkala, že s tím musím začít něco dělat. No ale tak, prosím vás, vy máte těch předsevzetí, kolik jste říká, 18. 18. Je to vůbec ke stihnutí? No to se zjistí, no. A to máte každý rok? Ano, každý rok. Některý jsou stejný, ty zůstávají, ty se vlečou. Se nesplněj, že jo, tak ty zůstávají, ty se vlečou roky. Ty se za mnou vlečou celý. No a kdy děláte uzávěrku, jako na konci roku? Jako si řeknete, tohle přesunu do dalšího roku? Tak mě to, já si vždycky odškrtnu něco, co si myslím, že už jako mám a co jsou tam ty snažší kousky takový? S naší kousky, to je spíš takový to zdraví, to, že budu cvičit a budu se starat o to, co jim a tak, tak to je a takový snažší. To máte jako dvě předsevzetí nebo jedno, že budete cvičit? To je jedno předsevzetí, to je okolo toho zdraví, no. Okolo toho zdraví. Myslím si, že ta angličtina, ta se mnou půjde dlouho, když to se asi se do toho... přehodí na další rok. Ale to se do toho pustím snad. No, no a co tam ještě máte? 17 je hrozný množství. No je, no. Tak pak tam mám některý nepublikovatelný, ale můžu třeba říct, že tam mám, že budu pravidelně žehlit a ne takový to věšet mokrý prádlo, jestli to znáte některý ženy. Hmm. Jak se dá, znáte to? Vojta to zná. Že se to vyndá z pračky a hezky se to pověsí, aby se to tak nemuselo. Takzvaně se to vyvěsí. Vyvěsí, no, ano. Vyvěsí. Tak jsem si tam dala jenom předsevzetí, že budu žehlit. A proč? No, protože si myslím, že je to lepší, jo. Ale proč? Pak si to vezmete, zase to zmačkáte. A zase dokola, no. No, no a proč si to dává do předsevzetí? No to ano, nebo... Já jsem prostě chtěla, Chtěla. A teďko, vy si to tam také dáte, když ho splníte, tak to odškrtnete. Ano. Když ne, tak ke konci roku se na to podíváte, jak ano, to vypadá. Ano, jak jste říkal, ke konci roku uzávěrka. Ke konci roku uzávěrka a během prosince se udělá sestava na příští rok. Ano, přesně tak. A s tím startujete v lednu. Ano. A stalo se vám někdy, že jste třeba některý nečekaně splnila, když jste tomu nevěřila? Ne, to ne. No, to vypadá, že se jenom skácel tady. Ne, to se nestalo? Takže spíš se vám trošku hromadí některý? Ne, jako splnilo se mi to, ale ne nečekaně. Jo? Jo, to je jako, že bych si řekla, ježiš, nic jsem pro to neudělala. A ono se to splnilo, to ne, ale snažím se opravdu s těma předsevzetíma nějak pracovat. No tak vy jste zvyklá si všecko vlastně vydobít, odpracovat, že jo? Mm-hmm. I to, jak jste říkala, že jste neměla tady práci a nikde bydlet, no tak jako proč myslíte, že nemáte sebevědomí? Já myslím, že to není sebeklam. No kdyby to byl sebeklam, tak by to bylo jedině dobře, ale no, myslím si, že je. Si třeba to tak je. No. Možná nejste schopná uvěřit tomu, že máte sebevědomí. Je to možný. Ne, je to možný. To je hotový. Krkavce, když ho vidím, tak jo, když se mě podívá, to je hrozný. Ale tak to je jasný. Ale tak, když jsou někde v dálce, tak já mám problém. Vrána, havran, krkavec, hele, já se v tom jako těžko orientuju.
Tak krkavec, jak už je z názvu velký, tak to je největší zpěvný pták. Já vím, ale mně se zdají pak ty vrány tak velký, že mám pocit, že jsou to krkavci a... Ne, on ten havrán má takovej obroušený zobák, no. Jo, on má takový došedivá, tady takhle nahoře, jak má Zorinka tady ty chloupky, jo, no. Tak krkavce, havrani tohle to nemají a jsou podstatně fakt menší. No ale já z dálky nevidím, co má na zobáčku. No. Tak byste to poznal ještě tak, nevím, tak byste se kalhotky. Třeba... Tak kalhotky mají, jako krkavec je celý černý, tak má kalhotky i černý, tak předpokládám, že víte, co to jsou kalhotky. No vím, no. Kalhotky, no. No havran má taky kalhotky, ne? Taky, a taky je takový domodra, černomodrej. No ale většinou, co vidím, tak... Když ten havran letí, no. Tak má takový zaoblený rýdovák, ocas. No. A tyhle ty krkavci, když letějí, tak si všimněte, on ho má takový jakoby do klínu. Aha. Tak to je takový jeden velký rozpoznávací znak. No, tak já hodím šutr a uvidím, jak potom... Tak uvidíte, roztáhne odsad, budete vidět, je to klín. A řeknu, jasný krkavec. Ale krkavců moc není, ne? Těch je podstatně méně než vran a havranu. Tak havranu bývá... Poměrně dost, je teď vždycky vidět na zimu, když my tomu říkáme, že sem letějí ruský vlaštovky, že odřevojí také táhnou z toho severovýchodu, jo. Vždycky také na zimu do měst. Jo. Některý umluvějí, no hele, a už, hele, to je krauzi jak? Krauzináda. Krauzináda, hele. No to je, veď. No, jen si dej. To mě teď napadla taková jedna příhoda. Byli jsme loni na Bezjezu, kde jsme dělali ukázky a takhle přišel pán a takhle přesně jak Vojtas, tak si takhle držel to pivečko ještě s tou pěnou, čestně natočený. Takovej lidský. A Zurina byla přivázaná a ona furt krákala, ona ví, že když je přivázaná, že nelítá, tak tam se dělá v pohodice. No a furt tam krákala, ten pán tam takhle stál s tím pivem, jo, a říká, proč ten pták na mě tady furt takhle řve. Já říkám, chcete to vidět, tak já ho odepnu. No tak já jsem ho odep a první, co bylo, tak mu skočila na ruku a začala mu a dávala si pivo. Dávala si pivo. A já, abych nebyl škodolibej, tak jsem takhle z té brašny vytáhnul asi takovýho půlmetrovýho potkana. A říkám, ještě vám chutná. No, výborný. Ale... Takže já si dám úplně v pohodě. Jo, ale ona hodně pije takhle? Pije furt. Ono je po mně. Jo. Já taky furt to musím mít někde upustit. Ale akorát to krmení těma potkanama, to takový trošku jako... Tak ona právě sežere úplně všechno, že? Jo. Já když se tady takhle... to je prázdný. Mě trošku bolí ruka tady. Jo, vidíte to. Tak to s tou čepičkou jsme vyfungovali, Daniu, asi už bolej i nohy, jo? Tak já poprosím Daniu, jestli by toho ptáka zase někam neuklidil. Tak. Švubika, albika. Vezmeš si ho takhle, já jsem tady... Někde něco viděl. Ono totiž krkavec není jako dravec. Protože dravci, ty žerou pouze a jenom maso. Aha, syrový maso. Ano. Když ho uvaříte, nebo cokoliv nějak ho upravíte, opečete, prostě je to špatný. To je špatný. Je to špatný, prostě dravec to nestráví. Ale krkavec ten stráví úplně všechno. Úplně v pohodice. Takže já když tady prostě takhle vezmu nějakou dobrotu, a co to je? Ale tohle to je nějaký jogurt nebo co? No, něco takového. No, tak schválně, jo. Takový puding jako trošku. No, nevím, já tomu nerozumím, ale bylo to prošlý, jak jsme to dostali do krkavce, ale tak vypadá to tak, že prostě jí to všechno chutná. To je neuvěřitelné. No, vypije kafe, vypije pivo, vypije i tady teda krauzinádu, že jo, tak mi to tam hezky tam kvěl omatla. No. No to je neuvěřitelné. A maso jí taky? Maso žere taky. Maso taky, ale právě se žere i mršinu. To znamená, tam bude někde na poli přejetá srnka, která už jako bude zavánět, tak krkavcům to strašně moc chutná, takhle si mlaská. No, on ten pacholík, nebo já nevím, ten co to je, jo? Nějaký jogurt, nebo co to tam to, tak ono to je taky asi už, jo, takhle výborný. Já Daňovi děkuju. No to je neuvěřitelné. Takže takhle jsme popapali něco takovýhleho a když třeba vezmem zase pro změnu tohleto, co by do toho mělo přijít, že jo? Jo, aby jsme jí v tom nedělali bordel, tak třeba... Kují piškotky zkusíme, jako. No, tak třeba takhle, no. Takže vidíte, že dobrý prase všechno spasí. A ona všechno stráví, jako? Úplně všechno stráví, no. A to každej krkavec, nebo je každý krkavec, jo. Ne, každý krkavec. A vlastně její další čtyři sourozenci, který pocházejí z naší stanice, natáčeli právě pohádku Sedmero krkavců. Oni dělali Sedmero krkavců. To nevíte? To nevím, no vím, ale teď jste mi to připomněl. No, oni hráli v té pohádce, ty jsou všichni od vás. Tak čtyři. Více jich tam neviděla, čtyři odjížděli od nás. No. Jo. Sourozenci její.
To jsou její sourozenci. No, a my když jsme takhle dělali různý jako ty turné, kde jsme uváděli vlastně pohádku jako premiéru, ano, tak jsme takhle různě Zorinu sebou brali, aby vlastně viděli naživo Krkavce. A ta paní, jak ona se jmenuje, ta hlavní herečka. Vysová, no, Marta. Tak ona právě říká, no hele, s těma Krkavcema to byl kříž, to jsou takový ptáci, který do všeho štípou. Furt jsem byla někde tohle při... Jo, jo, jo. No, úplně strašný. Tak vidíte, že... No, jaký pán takovej ptá? Tady se chová disciplinovaně. Ale no, ještě byste říkal, že mi ukážete teda... Jo, ten, jak, jasně, já vím, co jsem vám chtěl ukázat. Tu inseminaci. Tu inseminaci, no. Já jsem si teda nevzal sebou ty cajky na pejse, ať ti... Já ti doleju krauzinádu ještě. No, krauzinádu, to mi tady trošku upatlala, no, dobrý. No, tak abyste mi neřekli, vy máte ale společnou bakteriální frauduru, vám to nic jako neudělá. Už asi, no, tak možná za chvíli. A je někdy nemocný Krkavec? Tak může být, no, jo. Ona teď je... Já můžu se trošku poodhalit. Můžete, je trošku, no, vedro. Je vám vedro. Já jsem totiž chtěl přijít v tričku jenom, ale abych nedělal ostudu sokolníkům, že jo, tak jsem se ustrojil takhle jako, hezky do zelena. Ale já jsem dostal vánoční dárek, takovejhle parádní. Mám ptačí sypku, jo, jo, jo. Já jsem říkal, hele, kuce, já si to vezmu, to mi dal můj předposlední bratr. Říkám, hele, mám ptačí chřipku, no tak ono i Krkavec může mít, jo, může něco, neříkám, hele, vidíte to? Už, no, to, už zase tam... Jde kramařit. Už jde kramařit do toho. No, do... To je jak pes něco. No, je to strašný, no. To já říkám, to je ještě horší jak pes. No, psa něco naučíte, ale tohleto to prostě za váma lítá, neštěká, no, štěká i jako pes, ale i se naučí mluvit, jo. No, ale on za váma lítá třeba, když se pohybujete tam, tak... Když se pohybuju, jdu kam si, tak ona on taky, letí za mnou. Drží se mě jako lítající pejsek. A to se naučí, že se tak přirozeně ochočí od mala? To je od malinka, vypiplaný úplně od vajíčka a vlastně ten Krkavec vás bere nejdřív jako rodiče, nebo takhle vypiplaný mimino, tak úplně stejně bychom teda došli jasně jakoby konečně k té inseminaci, tak tady probudíme kany a no, já vám ukážu jednu, probuď se, tak to je to káně Harrisovo, jak jsme si říkali. Si hlavu na a takhle stranu. Když jí prostě decentně, to je takzvaná dobrovolná inseminace, vidíte, že se se mnou nepere, jo, no, a tak nevím, asi to vypadá tak jako, že se jí to líbí, že jo? No. No a vy, co tam takhle vidíte, tak tady v těch místech, jo, tak tam právě můžete dát cokoliv, jo. Ten dravec, když je v toku, tak úplně začne... V toku znamená jako, když toká, ne? Ty toká. Hele, no, tak teď už mi jenom nasává paperst, ten ukazováček, no. Úplně pumpuje, no. Úplně výborně. A není to zakázaný tohleto? My děláme takový ty přednášky, ukázky i v rámci právě toho, aby jsme nový sokolníky naučili takovýhle úplně, no, ne, nenásilný. Si to vědí ty ochránci zvířat? Na tom není vůbec... Oni vám řeknou, že to je falešný vzrušení nebo něco takový? Tak ono to je vlastně falešný vztah, že jo, vlastně. Jo. Jo, protože jak je ten dravec odkrmený úplně od malinka člověkem, tak vlastně na vás ten pták je fixovaný takovým způsobem, že na vás prostě toká, chce vás, no. Jo, tak to je hezký, ale... Jo, je to nádherný, ale já než to vždycky uspokojím všechno, jo, tak je večer. Začnu ráno... A kolik vy máte ptáků? Já jsem to kvůli vám, já jsem to čekal, že vy se na to optáte, tak já jsem dneska chodil a říkal jsem ten týky, dva špadyky, kolik tady může být lidí? Tady? Tak no, kolem 400. 400, tak no, na všechny by nevyšlo. No. Máme jich jenom 123. 123. 123 ve 30 druzích. Ale krásný vědomí, že všichni vás chtějí. Některý víc, některý méně. No to, no, jas, to tak je bývá. To, je to tak, no, vždycky, no. To tak bývá. No ale takže takhle vlastně by... si nakřížíte případně, nebo rozmnožíte. Ty. No ale teďko počkejte, pak snese vajíčko. Snese vajíčko a buď jsem ho chytil, nebo ne. A kdo na tom sedí? Sedím na tom já. Jak? No tak ne, takhle, že jo, no, ale vezmu, odklopím dekl u líhně a nandám do líhně. Dáte to do líhně? Dám do líhně. Nechám jí zhruba 12 dní, ono jí dojde, že by chtěla ještě jednou třeba. No a snese začne jakoby nanášet náhradní snůžku, tak můžeme udělat jednu, dvě a teď třeba v tuhle chvíli, kdo se pojá na Facebook, tak tam budou nový fotečky, nový i video,
Ne, nebojte se, ona vás takhle trošku poučeše. Já se nebojím, se překvapená. Ona možná za chvilku poletí tomu bubeníkovi udělat dírku. Jo, do toho bubnu. No, do toho kotla, jo. No. No, to ať si dělá, co potřebuje. Ale... Tak. No, čili vy pak dá náhradní služku a vy to dáte do líhně a tam se vylíhnou potom ty mláďata. Tam se vylíhnou mláďata, ty odkrmíme. Zorino, není to tam. Čekejte, já jí dám, Pajle. Já jí dám Honzíka na hraní. Pojď sem. No. Zorino, bude jí to bavit? Tak chvíli, no. Udělá z něho nicku žádnou, udělá z něho trhance, že jo? No. Udělá z něj krkavce. Pojď sem, podívej. Hele. Zorino. Ke mně je taková nedůvěřivá. Já vám půjčím ten... to lákátko. Co? Do ruky. A máte jí tam hnedle. To mrtvý kuře? Třeba. To bych jenom nedal. Nožičku, křidílko, taky ne. Nebo chloupeček. No. Ne, nic. Ne, nic, jako. Tak to necháme být. No. Já jsem myslel, že s váma je větší standa teda. Jako jste si dával ty mrtvý kuřata do kapsy a říkal jste si, to bude bžunda dneska. Teď si představte, že když ty kuřátka tam potom zapomenete, jak to vypadá za týden. Proč mi to říkáte? No, protože já se, protože jsem tuhle ty tašky se bojím ještě víc než Zory, jo. A co tam máte když... v té tašce? Jako, no, jenom to vyjmenujte. No, už nic. Ne, já právě jsem to nechal doma, no. Já jsem měl připravený ty všechny krmenítka, který vždycky dávám, ať je to ta myška, potkánek a tak, ale... A nebo třeba i holub a křepelka a tak, tak jsme teď vyjmenovali všechno, co jim dáváme. Co se jim dává. No. Já? Očkovaný jste. No to uvidíme. Uvidíte. Mně bylo blbý, já zavolám. Já jsem ho měl prošlej. Jako očkování? No, očkování jsem měl prošlý. No a zjistil jsem to tak, když mi červinka takhle cestovala z prstu na prst a takhle tady všude takhle jezdila asi měsíce. Já říkám, no tohle to jsem ještě neviděl. Jak vláček se to tady takhle po té ruce. A červinka, prostě... co to je? Červinka. Prasečí červinka, no. Jo, prasečí červinka. To je taková, taková jakoby vyrážka, která prostě cestuje. No tak samozřejmě antibiotika, jo. Bylo to dobrý za 3 dny. Si to opláchnu. Tak... Hele, Zorino, stojíš tak, že mi no do toho chceš nakadit. No jsem rád, že jste tady byl s tím ptáčkem. Já myslím, že se tady bude muset ještě sejít, protože mu se to takhle nedá. Ona... Ona má ještě takovej, všim jste máte se... Máte to jako... takový hluboký, no. Ne, ona má takovej drzej kukuč, jako, to je moje sklenice, jo. On se myslel, že kouká jak já. No a prosím vás, kdyby tady byl i samec... Tak to by bylo úplně něco jiného. Jo. Samozřejmě. Samec, ten by tady už vyprávěl. Ten už by tady s náma komunikoval, říkal by ahoj, nazdar, pojď sem. A máte nějaký? No, ale on je zprostej. Toho se vezme příště. To nemůžu. Jak to? To nejde. Proč? To kdyby vás tady poslal kamsi... To uvidíte, deset, jaká no, to, se mnou bude sranda. Já už krkavce, ať je to Karel, Hasan, Oskar, já je sebou brát nemůžu, protože oni se to tam mezi těma voliérama naučili. Ne, toho se vemte. To nejde. Ne, vemte. To nejde. Ale ona už mě vzala i ten papír.